Velká představovací konference Samsung Unpacked je za námi a tentokrát byla představena opravdu celá řada novinek. Dočkali jsme se nového tabletu Galaxy Tab S7, dočkali jsme se nových fazolových sluchátek Galaxy Buds Live, dočkali jsme se také nových hodinek Galaxy Watch 3. O tom ale až v jiném videu, protože hlavní hvězdou celého večera byla nová řada telefonů Galaxy Note 20. My jsme dostali šanci se už na ně podívat, takže se teďka s vámi podělím o své první dojmy. Tak jdeme na to. Samsungy se stylusem jsou po roce zase zpátky a podobně jako loni i letos přichází rovnou ve dvou variantách. Je to základní Note 20 a pak prémiovější a větší Note 20 Ultra. No a přestože na první pohled jsou to vlastně úplně stejné telefony, tak se překvapivě v letčem slyší. Oba ovšem opět přichází s výbornou výbavou, to už je bez debaty, takže ani tentokrát nechybí kvalitní sklokovové provedení s vysokou odolností, stejně tak jako pro Note charakteristický hranatější design. Letos se vylepšovaly funkce stylusu a foťák, navyšovala se kapacita baterie i výkon a zvětšovaly se i samotné displeje. A to poměrně razantně. Letos tak neplatí, že by jedna varianta byla kompaktní a druhá velká. Oba jsou to vlastně obři a základní verze se tak pochlubí rovným Super AMOLED Plus displejem s Full HD Plus rozlišením s uhlopříčkou 6,7 palců, zatímco na Ultra modelu je to rovnou mírně zahnutý VQHD Plus panel o velikosti 6,9 palců. Na obou displejích pak shodně najdeme integrovanou čtečku otisku prstů, stejně tak jako průstřel pro 10-megapixelovou selfie kamerku. Ovšem, co má pouze panel u modelu Note 20 Ultra, to je 120 Hz obnovovací frekvence, která je nově dynamická, takže se umí měnit podle toho, co zrovna na tom telefonu děláte. Pokud si teda na telefonu budete třeba jenom číst, tak ta obnovovací frekvence může klesnout až na 3 Hz, ale když třeba budete hrát, tak ten displej pojede naplno. To je bez pochyby skvělá fíčurka, která určitě ušetří cená procenta na baterii, ale přijde mi jako obrovská škoda, že standardní Note 20 byl o vyšší obnovovací frekvenci ochuzen, a to třeba i proto, že právě díky tomu 120 Hz displeji nabídne Note 20 Ultra rychlejší odezvu s perem S Pen. Jasně, on je to v obou případech s tím S Penem v pohodě, už i loni to bylo jako když píšete perem na papír. Každopádně, když teď vidím, že to může být ještě rychlejší, tak mě mrzí, že to není v obou případech. Každopádně ten stylus S Pen přichází s dalšími důležitějšími a zajímavějšími upgradey, které už jsou naštěstí u obou telefonů. S Pen se tak nově pochlubí vestaveným gyroskopem, díky kterému tak můžeme telefony ovládat všelijakými gesty. Je tady možnost vrátit se na domovskou obrazovku, nebo třeba o jeden krok zpět, anebo pořídit snímek. Těch gest je prozatím jenom pár, ale to, co jsem zkoušel, tak musím říct, že to fungovalo celkem dobře. A je jasný, že do budoucna samozřejmě budou podobná gesta přibývat. Zároveň ani letos tady nechybí ta možnost vzdáleně pořizovat třeba selfie fotky přes to pero S Pen, takže dalo by se říct, že ty funkce a la kouzelnická hůlka se letos ještě o něco málo rozrostly. Další nové funkce S Penu jdou ruku v ruce s vlastní apkou Samsung Note, to je pro psaní poznámek, a tam teďka můžeme třeba nově narovnávat křivě napsaný text. A stejně tak tady nechybí možnost importovat a upravovat PDFka třeba na nějaký elektronický podpis nebo na nějaký dodateční opravy. Celkem dobrá věcička. A zajímavě taky zní úplná synchronizace apky Samsung Notes s vaším Microsoft účtem. V praxi to tak znamená, že budeme moci v reálném čase fungovat právě v té aplikaci na tom telefonu a když budeme chtít, tak můžeme klidně přesedlat na Windowsy a pokračovat v práci. Navíc Samsung DeX se tentokrát obejde už úplně bez kabelu, takže by se dalo říct, že Note už je vlastně takový plnohodnotný kancelářský notebook do kapsy. Co se týče foťáků, tak v tomhle ohledu Notey navazují prakticky na to, co už začala celá S20 řada, takže oba modely vlastně nabídnou takovýto populární trio čoček a vedle hlavního objektivu tady najdeme ještě širokouhlý a pak taktéž i teleobjektiv. V případě modelu Note 20 je to konkrétně 12 plus 12 plus 64 megapixelů s trojnásobným hybridním zoomem a u toho Ultra je to 108 plus 12 plus 12 megapixelů s pětinásobným optickým zoomem.
A ano, je to ten stejný 108 megapixelový objektiv, který už byl u modelu S20 Ultra, čili ten nechválně proslulý objektiv, který měl velké problémy s nedoostřováním. Samsung se v tomto případě ale pokusí o reparát. Note 20 Ultra ještě navíc vybavil laserovým ostřením, takže alespoň podle toho, co jsme zkoušeli, tak to doostřování a přeostřování funguje konečně tak, jak má. Ovšem, tím upgradey u foťáku nekončí, oba modely se pochlubí natáčením 8K videí a nově ve srovnání s S20 se tady objevila možnost pořizování videí ve filmovém poměru stran 21:9 a zároveň ve fotoapce najdeme nově i detailnější režim pro videa, tedy takovéto natáčení pro profíky, kde si můžeme nastavovat jednotlivé parametry a hlavně i zároveň v reálném čase přepínat mezi jednotlivými zdroji zvuku. Takže si můžeme vybrat buď mezi třemi mikrofony přímo v telefonu, zároveň ale můžeme mít spárovaný i mikrofon, který je třeba u našich Bluetooth sluchátek, anebo externí mikrofon z kamery. A to všechno přímo během toho natáčení. Nemusíme kvůli tomu to video vypínat. Zároveň zde přibyla i možnost pomalejšího zoomu pro takový ten plynulejší filmový efekt. Takže jak můžete vidět, tak Samsung podobně jako Sony začíná cílit na ty pokročilejší profesionální videoeditory nebo fotografy, prostě na ty lidi, co už chtějí od toho foťáku přeci jenom něco více. Sám jsem tedy zvědav, jak si oba modely povedou ve fototestu i videotestu, na to se ale opět podívám až samotné recenzi. O výkon se v obou případech bude starat 8-jádrový procesor vlastní výroby, je to Exynos 990 a 8 až 12 GB RAM v závislosti na variantě a modelu telefonu. Základní interní úložiště je v obou případech 256 GB, ale Note 20 Ultra se bude prodávat i v 512GB variantě a zároveň si tam budeme moci to interní úložiště rozšířit ještě o paměťovky. Tohleto ale u klasického Note 20 nenajdeme, takže i v tomhle případě ten slabší Note bohužel ostrouhá. I přesto si ale myslím, že se bez tak bude více řešit, že Samsung opět sadil na svůj vlastní procesor a ne na výkonnější a úspornější Snapdragon 865, potažmo 865+. Debata na podobné téma tady byla už v případě S20 řady a já jsem teda sám zvědav, jak moc velký a jestli vůbec nějaký rozdíl ve výkonu a optimalizaci bude mezi těmito procesory i tentokrát. Hráče si ale Samsung snad udobří integrací nové služby xCloud, se kterou si přímo na telefonu budeme moci zahrát Xboxové tituly. V podstatě tak půjde o takový microsoftňácký Google Stadia, takže můžeme jenom doufat, že to bude plynulejší, optimalizovanější a spolehlivější. Prodávat se k telefonu dokonce bude i Xboxový ovladač a před objednávkám nebude chybět dokonce ani Xboxový Game Pass. Samozřejmě chybět nebude ani nejnovější verze Androidu s vlastní samsungáckou nastavbou, ale to je věc, o které ani nemusím mluvit. To všechno bude mít na starosti baterie s kapacitou 4300 respektive 4500 mAh s podporou 25W rychlonabíjení, 15W bezdrátového nabíjení a chybět nebude ani reverzní bezdrátové nabíjení pro bezdrátové dobití šťávy do hodinek nebo třeba sluchátek. Základní barva obou modelů je taková bronzová, klasický Note 20 se pak bude prodávat ještě v takové zmiozelsky zelené, což je upřímně můj hlavní favorit, a pak tady bude ještě taková konzervativnější šedá. Model Note 20 Ultra se pak bude prodávat v černé a bílé, s tím, že ta bílá se u nás zatím nechystá. Pokud mám mluvit o nějakých prvních dojmech, tak jsem trošku zklamaný z toho, že se na Note 20 celkem šetřilo, ale to uvidím až v recenzi, jak moc mi to bude nebo nebude vadit. A zároveň musím dodat, že o dost víc prémiovějiš na mě působí Note 20 Ultra. Kdo by to byl řekl, že jo? Ale svůj podíl má na tom hodně i ten zahnutý displej a třeba i mírně vystouplejší ten fotomodul. Ale díky tomu ten telefon působí opravdu draze. Teda, on jenom tak nepůsobí, on opravdu drahý bude. Ta cena Note 20 řady se bude pohybovat od 25 999 korun až téměř po 39 000 korun, a to v závislosti na modelech a variantách těch telefonů. Oba modely se začnou prodávat 21. srpna, předobjednávky tedy logicky probíhají do 20. A ty předobjednávky nejsou jen tak, je tam celkem solidní motivace, protože když předobjednáte, tak si můžete pak ještě na webu Samsungu vybrat nějaký dárky, což je docela super, protože na výběr máte buď herní balíček, nebo hudební balíček.
Ten herní balík, to je právě ten ovladač, o kterém jsem mluvil, pak je tam 3měsíční předplatné na ten Game Pass a bezdrátová nabíječka. Ovšem, pokud vám hry nic neříkají, tak právě v tu chvíli přichází na scénu ten hudební balíček. Takže pokud si do toho 20. srpna předobjednáte Note 20, tak k němu si můžete vybrat sluchátka Galaxy Buds Plus. A pokud si do 20. vyberete Note 20 Ultra, tak si můžete vybrat ta nová fazolková sluchátka Galaxy Buds Live. Ovšem, abyste měli na tyhle ty dárky nárok, tak nestačí pouze předobjednat, zároveň si musíte ten produkt i předregistrovat, takže vy budete muset ještě zajít na web samsung.bonus.eu a tam si právě předregistrovat a projevit tak zájem o ten bonus. Tak to byla teda nová Note 20 řada od Samsungu. Já musím říct, že moje dojmy jsou tak trošku rozporuplný, ještě nevím, jestli se mám radovat nebo být smutný. Říkám si, jestli mělo vůbec smysl vydávat oba modely, ale to jsou prostě jenom ty první dojmy. Ještě to trošku zpracovávám, abych se přiznal. A moudřejší budu až potom, co si prostě oba telefony otestuju. Vy se tak můžete těšit na recenzi, takže rozhodně do komentářů opět, jako vždycky, můžete psát, co dalšího vás ohledně těchto telefonů zajímá, na co bych se měl právě v té recenzi podívat, s jakými jinými telefony bych je měl třeba srovnat, a ode mě to už asi všechno. Takže děkuju moc, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, tak tam hoďte like, nezapomeňte na zvoneček a já se na vás budu těšit zase příště. Čus!